Z Dažbůh. Stavím. Ano. Pravdu díš. Stavím. Co žádáš? Co žádáš? Sbírám. Zdařbu. Sbírám. Jsem připravená. Lovím zvěř. Sbírám. Co žádáš? Ano, lovím zvěř. Jsem připravená. Zdáš, vykonám budiš. Ano, lovím zvěř. Lovím zvěř. Jsem pravdu připravená. Dí. Stavím. Ano, lovím zvěř. Jsem připravený zvěř. Jsem připraven. Co žádáš? Lovím zvěř. Ano, vykonám to. Zdař, lovím zvěř. Co žádáš? Jsem připraven. Co žádáš? Stavím. Ano. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Ano. Stavím. Stavím. Sbírám. Jsem připraven. Lovím zvěř. Sbírám. Ano. Stavím. Sbírám. Ano. Sbírám. Co žádáš? Zdař Bůh. Ano. Sbírám. Jsem připravena. Lovím zvěř. Ano. Budiš. Zdař Bůh. Ano. Co žádáš? Lovím zvěř. Vykonám to. Budiš. Lovím zvěř. Lovím zvěř. Ano. Sbírám. Lovím zvěř. Zdař Bůh. Lovím zvěř. Stavím. Jsem připraven. Lovím zvěř. Co žádáš? Vykonám to. Ano. Zdař Bůh. Stavím. Jsem připravena. Lovím zvěř. Lovím zvěř. Lovím zvěř. Co žádáš? Lovím zvěř. Ano. Lovím zvěř. Ano. Zdař Bůh. Co žádáš? Stavím. Jsem připravena. Lovím zvěř.
Yes. Ano. Jsem připravena. Ano. Sbírám. Jsem připraven. Sbírám. Co žádáš? Štěpu dřevo. Ano, sbírám. Co žádáš? Zdař Bůh, co žádáš? Jsem připraven. Čepu dřevo. Zdař Bůh. Sbírám. Jsem připraven. Žádám to. Stavím. Co žádáš? Vykonám to. Stavím. Zdař Bůh. Ano. Stavím. Co žádáš? Štěpu dřevo. Jsem připraven. Čepu dřevo. Ano, ano, pravdu díš. Čepu dřevo. Zdař Bůh. Čepu dřevo. Co žádáš? Čepu dřevo. Ano. Stavím. Ano. Stavím. Co žádáš? Stavím. Co žádáš? Stavím. Ano, stavím. Co žádáš? Stavím. Zdař Bůh. Štěpu dřevo. Co žádáš? Štěpu dřevo. Ano. Stavím. Žádáš. Stavím. Jsem připraven. Ano. Stavím. Co žádáš? Stavím. Ano. Budíš. Čepu dřevo. Zdař Bůh. Jsem připraven. Jsem připravena. Ano. Stavím. Žádáš. Jsem připraven. Zdař Bůh. Ano. Stavím. Ano. Stavím. Jsem připravena. Stavím. Jsem připraven. Čepu dřevo. Co žádáš? Robím v dolu. Zdař Bůh. Ano. Čepu dřevo. Zdař Bůh. Stavím. Ano. Robím v dolu. Zdař
Zdáš Robím Bůh. Dolu. Čepu dřevo. Jsem připraven. Stavím. Co žádáš? Stavím. Ano, stavím. Zdáš Bůh. Zdáš Bůh. Stavím. Jsem připraven. Co žádáš? Zdáš Bůh. Co žádáš? Stavím. Jsem připraven. Co žádáš? Stavím. Ano. Co žádáš? Robím v dolu. Vykonám to. Stavím. Zdáš Bůh. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Zdáš Bůh. Stavím. Co žádáš? Zdáš Bůh. Ano. Stavím. Zdáš Bůh. Stavím. Jsem připravena. Ano. Stavím. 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 Jsem připraven. Stavím. Co žádáš? Jsem připraven. Stavím. Ano. Stavím. Zdáš Bůh. Ano. Stavím. Co žádáš? Stavím. Jsem připraven. Stavím. Ano. Stavím. Zdáš Bůh. Co žádáš? Stavím. Ano. Robím v dolu. Co žádáš? Robím v dolu. Ano. Budíš. Stavím. Stavím. Co žádáš? Stavím. Jsem připraven. Robím v dolu. Ano. Stavím. Zdáš Bůh. Stavím. Zdáš Bůh. Čepu dřevo. Co žádám to. Stavím. Ano. Stavím. Ano. Zdáš Bůh. Stavím. Zdáš Bůh. Ano. Robím dolů. Co žádáš? Pravdu díš. Stavím. Zdáš Bůh. Stavím. Ano. Stavím. Jsem připravena. Stavím. Zdáš Bůh. Stavím. Ano. Stavím. Jsem připravena. Co žádáš? Stavím. Ano. Stavím. Ano. Robím v dolu. Stavím. Co žádáš? Robím v dolu. Vykonám to. Stavím. Jsem připraven. Ano. Stavím. Žádáš. Pravdu díš. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Čepu dřevo. Co žádáš? Stavím. Zdáš Bůh. Stavím. Ano. Stavím. Zdáš Bůh. Stavím. Co žádáš? Stavím. Jsem připravena. Stavím. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Zdáš Bůh. Stavím. Stavím. Jsem připraven. Vykonám to. Stavím. Ano. Stavím. Ano. Jsem připraven. Ořu zemi. Robím v dolu. Zdáš Bůh. Jsem připraven. Robím v dolu. Co žádáš? Budíš. Stavím. Zdáš Bůh. Zdáš Bůh. Robím v dolu. Ano. Stavím. Stavím. Co žádáš? Ano. Vykonám to. Stavím. Stavím. Co žádáš? Budíš.
Vykonám to. Stavím. Stavím. Co žádáš? Dolů. Stavím. Ano, stavím. Zdaš Bůh, stavím. Žádáš, stavím. Ano. Stavím. Zdaš Bůh, stavím. Ano, stavím. Jsem připraven. Zdař Bůh. Stavím. Co žádáš? Stavím. Ano. Stavím. Ano. Stavím. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Stavím. Žádáš. Robím v dolu. Stavím. Ano. Stavím. Zdař Bůh. Stavím. Jsem připravena. Ano, pane. Do útoku. Co po mně žádáš? Vaším službám. Do zbraně. Žádáš. Stavím. Stavím. Dejme. Ano, jak žádáš. Vaším službám. Ano, jak žádáš. Co přikazuje? Jsem připraven. Ano, budíš. Stavím. Ano, stavím. Ano, vykonám. Stavím. Robím v dolu. Vykonám. Zajistě. Již kráčí. Zajistě. Ano, do zbraně. Vaším službám. Jménu hospodina. Ano, pane, rozumím. Ano, ráda, stavím. Zdař Bůh, vykonám to. Robím v dolu. Zdař Bůh, robím v dolu. Ano, ráda, stavím. Vaším službám. Ano, pane. Jak žádáš. Ano, pane. Rozumím, ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Ano, do útoku. Jsem připravena. Stavím. Přikazuješ. Ano, jak rozumím, ano, rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Vám. Co žádáš? Víš, stavím. Co přikazuješ? Ano. Do zbraně. Ano, pane. Rozumím, ano, pane. Rozumím, jak žádáš. Ano, pane. Co přikazuješ? Ano. Ano, pane. Ano, pane. Ano, rozumím. Žádáš Bůh, vykonám to. Stavím. Ano, rozumím. Bojujme. Do útoku. Co přikazuješ? Ano, žádáš. Jsem připravena. Zdař Bůh, vykonám to. Stavím. Ano. Do zbraně! Bojujme! Vaším službám. Rozumím. Žádáš. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Žádáš. Co přikazuješ? Do zbraně! Ano. Co přikazuješ? Vaším službám. Do útoku! Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Bojujme. Ano, pane. Rozumím. Vaším službám. Co přikazuješ? Do útoku. Ano. Ano, pane. Do zbraně. Co přikazuješ? Ano, pane. Vaším službám. Ano. Jak
Žádám, pane. Žádám. Jsem připravena. Stavím. Vaším službám. Ano, do útoku. Co přikazuje? Do zbraně. Bojujme. Vaším službám. Do zbraně. Ano. Co přikazuje? Bojujme. Ano. Do zbraně. Ano, pane. Co žádáš? Stavím. Vaším službám. Co přikazuje? Do útoku. Ano. Co přikazuje? Do zbraně. Vaším službám. Do útoku. Co přikazuješ? Bojujme. Do útoku. Bojujme. Do útoku. Vaším službám. Bojujme. Do zbraně. Žádáš. Ano. Ano. Stavím. Stavím. Bojujme. Do útoku. Bojujme. Do zbraně. Ano, pane. Do útoku. Vaším službám. Ano. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Bojujme. Vaším službám. Do útoku. Do zbraně. Ano. Bojujme. Do zbraně. Vaším službám. Bojujme. Co žádáš? Ano. Do útoku. Co přikazuješ? Bojujme. Ano. Do útoku. Bojujme. Jménem vykonám. Zajisté, vykonám to. Ano. Co přikazuješ? Rozumím. Do zbraně. Do útoku. Do zbraně. Štěpu dřevo. Stavím. K vaším službám. Bojujme. Do útoku. Žádám. Bojujme. Ano. Jsem připraven. Stavím. Ano. K vaším službám. Do útoku. Ano. Do zbraně. Rozumím. Rozumím. Ano. Ano, pane. Do zbraně. Vaším službám. Do útoku. Bojujme. Žádám. Do útoku. Ano. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Do útoku. Ano, rozumím. Ano. Bojujme. Co přikazuje? Do útoku. Bojujme. Ano. Přikazuje. Ano, pane. Ano, pane. Ano, rozumím. Žádá. Rozumím. Vaším službám. Ano. Do zbraně. Rozumím. Vaším službám. Ano. Do zbraně. Bojujme. Do útoku. Bojujme. Do útoku. Ano. Rozumím. Bojujme. Do zbraně. Vaším službám. Žádáš. Ano, pane. Co přikazuješ? Do útoku. Vaším službám. Jak žádáš. Co přikazuješ? Do útoku. Ano. Bojujme. Vaším službám. Do zbraně. Bojujme. Ano. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, rozumím. Vaším službám. Do zbraně. Do útoku. Bojujme. Ano. Jak žádáš. Vaším službám. Co přikazuješ? Do zbraně. Do útoku. Bojujme. Ano, pane. Ano. Bojujme. Vaším službám. Žádáš. Do zbraně. Ano. Rozumím. Ano, pane. Žádáš. Co přikazuješ? Bojujme. Do zbraně. Vaším službám. Ano. Vaším službám. Bojujme. Přikazuješ? Ano. Do útoku. Ano, rozumím. Ano, pane. Vaším službám. Do zbraně. Do útoku. Do zbraně. Bojujme. Do útoku. Do zbraně. Co přikazuješ? Bojujme. Do zbraně. Do útoku. Do zbraně. Bojujme. Do útoku. Do zbraně. Bojujme. Do útoku. Do zbraně. Do útoku. Co přikazuješ? Bojujme. Vaším službám. Do zbraně. Do útoku. Bojujme. Ano. Co přikazuješ? Rozumím. Do zbraně. Ano. Ano, pane. Ano, pane. Žádáš. Co přikazuješ? Bojujme. Ano. Ano, pane. Do zbraně. Ano, pane. Ano, pane. Ano, pane. Co přikazuješ? Do útoku. Bojujme. Ano, pane. Rozumím. Rozumím. Do zbraně. Bojujme. Do zbraně. Ano. Bojujme. Do zbraně. Zdařbu. Stavím. Co žádáš? Stavím. Ano. Stavím. Jsem připravena. Zdařbu. Ano. Stavím. Stavím. Ano. Vaším službám. Do útoku. Bojujme. Ano. Ano, pane. Rozumím. Vaším službám. Ano, pane. Bojujme.
Co přikazuješ? Do zbraně. Ano, rozumím. Žádáš. Ano, pane. Ano, žádáš. Vašim žádám. Co přikazuješ? Ano, pane. Ano, rozumím. Ano, pane. Ano, pane. Ano, pane. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Ano. Do zbraně. Rozumím. Ano, pane. Vašim službám. Bojujme. Co přikazuješ? Ano. Vašim službám. Bojujme. Co přikazuješ? Ano, pane. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Vašim službám. Rozumím. Co přikazuješ? Ano. Co žádáš? Dáš Bůh. Vašim službám. Ano, ano, budíš. Če je vykonám to. Če je co žádáš? Vašim službám. Ano. Bojujme. Ano, pane. Jak žádáš? Vašim službám. Ano. Rozumím. Jak žádáš? Co rozumíš? Žádáš? Vašim službám. Ano. Ano, pane. Ano, co přikazuješ? Do útoku! Rozumím. Vaše služba. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Žádáš. Ano. Zdáš vykonáš. Ano. Ano, pane. Vaše služba. Ano. Do útoku! Co přikazuješ? Do zbraně. Do útoku! Do zbraně. Vaše služba. Do útoku! Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano. Ano, pane. Bojujme. Rozumím. Do útoku! Vaše služba. Co přikazuješ? Do zbraně. Ano. Bojujme. Vaše služba. Ano. Do zbraně. Co přikazuješ? Bojujme. Ano. Ano, jsem připraven. Jsem připraven. Stavím. Stavím. Zdař Bůh, štěpu dřevo. Vaše služba. Rozumím. Ano. Do zbraně. Vaše služba. Ano, pane. Žádáš. Do zbraně. Bojujme. Do útoku. Do zbraně. Bojujme. Ano, pane. Do útoku. Bojujme. Do zbraně. Ano. Co žádáš? Zdař Bůh. Vaše služba. Do zbraně. Ano. Jak žádáš. Rozumím. Vašim službám. Do zbraně.